Ali se to čovjeku da, to gleda, da ova kurva to je, nekom, čim ti to obohatilo? No, tak jednak se zajímám o pár srování, takže už vlastně teďka někde je to pro mě zajímavý a jednak tam hlavně čekám obohacení při implementaci těch optimalizačních algoritmů. Jako je vlastně to, k čemu to směřuje a samozřejmě, že bych si mohl vzít nějaký LLM a dělat to pro C-čko, ale tak já jsem si říkal, že tam spojení tady ty věci.